krásně. Hele, ty vole, to on... Tak to je hodně. Je nějaký vypasený rejl. A on má co hodnout do tenhle, ten týpek, ty vole, kým? A už ho toče i z druhého autobusu. I řidič, ty vole, i řidič, čau, čau. I řidič vytlemenej. Kreter na parkovišti. Má to vůbec zaprutý, to já nevím. Třeba cítí, že se jinak neproslaví. No, tak teď už se proslavil, no. Zajte bude 20, ne? Večer bude 20, že jí na nějakým popiskem. Večer na parkovišti. Večer to bude všechno na YouTube, jo. Milion zhlédnutí. Čechie! Počkej, všichni lezou do autobusu, ty vole, že tu cítí člověk, já jsem v autobuse, ty vole. Jeden se tady čistil zuby, ty vole, už. A, jo, my tady stál u nás ve dveří a čistil zuby, ty vole. Počkej, tamhle z boku musíš, teď si to natáčej. Ne, čekám, že tam přijde tam ten týpek, ne, co se? Na YouTube, jo, počkej. Jak Google někdo psal. Hele, proč si to... Čekaj, no, proč si to začátek. Nejvíc ten začátek, proč si to... Těch bude, no. Tohle ten začátek, čekaj, to minu. To byla nějaká pírka, vole, starých. Kolik jsi na piču? Kolik jsi na piču? No, son espanoles. Son espanoles. No, já nevím. Nikdo neví, co jsi vzal, nebo co ne. No, když ho zavřu, tak ať jde dovnitř. Jo, když ho zavřu. Tím líp. No, my si to znovu zdáme. No, bábej, on je nás na párty. No, všichni. Ale hlavně, ať jsem nepouštět nějaký další Němce do těch dveří. Jo. Jasný, tak klobouk. Ten klobouk si půjč tady, paní. Že oni mu za to budou platit, vyndek mu přijde tam tu mísu. No to dejte mu tam klobouk, to jo. Ještě něco zarobí, to jo. Já mu tam mám klobouk. Pak biznis. Pak ho zbijem, vole, a vole, necháme si prachy. Už vypadá dobře, ty vidím. Počkej, nech toho venku. Já to jsme slyšeli, ty se vám